Milí přátelé, bratři a sestry, zajímáme se teď, budeme věnovat pozornost Priscille, nebo Prisce a Akvilovi. To je dvojice, která je pro nás velkým vzorem. Je o nich napsáno ve slově Božím velice málo, ale to, co tam nalezáme, ve skutcích svatých apoštolů i v epištolách apoštola Pavla je velice důležité až podstatné pro naše chápání křesťanského manželství a manželství ve službě Pana Ježíše Krista. Nejdříve si všimněme těch jmén. Apoštol Pavel jmenuje manželku Akvily Priska, to je spisovné jméno, Lukáš to zdrobňuje a používá jméno Priscilla. Čteme o nich na 6 místech. Ve skutcích svatých apoštolů v 18. kapitole, ve 2., 18. a 26. verši a pak v dopisech apoštola Pavla, čili ve epištole k Římanům v 16. kapitole, čili celá kapitola je souhrnem pozdravu, ve 3. verši je o Prisce a Akvilovi, pak v 1. Korinským 16:19 a v 2. Timoteovi 4:19. Ty dva poslední pozdravy z 1. Korinským a z 2. dopisu Timoteovi jsou velice stručné, ovšem ten pozdrav z epištoly k Římanům je velice výmluvný. K tomu se ještě vrátíme později. Jak Lukáš, tak ve skutcích, tak Pavel v listech jmenují jednou na prvním místě Akvilu a dvakrát Prisku nebo Priscilu. Priscilu Lukáš, Prisku Pavel. Jde o tutéž osobu. Původ. Akvila byl Židem, jak čteme ve slově Božím, a pocházel z Pontu. Pont byla provincie v severovýchodní části Malé Asie, ležící poblíž Černého moře. Na jihu, na jižním pobřeží Černého moře, někdy ten Pont, ta oblast Pontu, byla součástí Bitynie, jindy zase to bylo klientelistické království Římské říše v době apoštola Pavla právě. A předtím ještě, když to království pontské bylo na vrcholu své slávy, tak zahrnovalo nejen jižní pobřeží Černého moře, ale i východní a severní od východu až po Krym. Krym patřil k Pontu. Později se zbouřili proti Římu, Římané se s nimi nelitostně vypořádali a ta oblast byla potom považována za takový odlehlý kout, po našemu Zapadakov. I když předtím tam musel být velice čilý obchod a jeden z kmenů v té oblasti začal zpracovávat železo. Pro nás ovšem je důležité, že i
odtamtud, od Černého moře, byli lidé při vylití Ducha Svatého v Jeruzalémě. Skutky, 2. kapitola, 9. verš. A to jméno Akvila tam v Pontu, v té oblasti Pontu, bylo skutečně ověřeno. Ovšem ten, komu patřilo, zřejmě byl příbuzným nebo jmenovcem dokonce, jmenovcem a příbuzným toho Akvily, manžela Prisky. Původ Priscily nový zákon neuvádí. No ještě ten Akvila, o kterém jsou ty historické záznamy mimo biblické, byl překladatelem, proto se dostal i do těch pohanských záznamů. Rodina, nevíme, zda měli děti nebo neměli děti, proto je to pro nás takový podnět k tomu, abychom si vážili i bezdětných manželství. Oni mohli mít děti, to nevíme, ale nejsou tady uvedeny, proto nám to tak podsouvá tu myšlenku, že nevždy kvůli děti si musíme vážit to manželství. Jednakže ne všechny děti nasleduje rodiče, za prvé, za druhé, ne všichni manželé mohou mít děti, ale teď křesťané jsou v tom pokušení, když je nabourávaná rodina a když jsou všelijaké ty pokusy genetické a tak dále, mluvit o tom zdravém charakteru rodiny, a to je důležité. Ale přitom to nesmíme nějak přeexponovat a tak nějak ranit citově ty lidi, kteří nemohou mít děti. Protože teď je hodně takových rodin, které by chtěli mít děti a nemohou mít děti. Tito manželé byli velice pohybliví a všechnu svou energii věnovali těm dětem Božího království, sboru, církvi. Oba byli věrnými božími služebníky, spolupracovníky apoštola Pavla, a to spolehlivými a živými údy rostoucí Kristovy církve. Zaměstnání. Spolu s manželkou Priscilou Akvila vyráběl s apoštolem Pavlem stany. O tom čteme v té 18. kapitole skutku v těch prvních třech verších. Řecká slova, která označují toto řemeslo, konkrétně to slovo homotechnos, čili stejný technik. Víte, technos, máte tady slova, která přišla do našeho slovníku. Ale může to být takové, také umělec stejného ražení. To byl vykonávající stejné řemeslo. A ten stavitel stanů je označen jako skenopojos, výrobce stanů, ale to pojos to je jako vykonavatel, výrobce a tak dále. A to první skene, to je kůže, čili to může být takový, také ten, který činí kůže, který zpracovává kůži. Oba dva slova, je to homo technos i skeno pojos, jsou takzvaná hapax legomena, to je z Nového zákona, to znamená, že jsou jenom jednou, mají, jsou jenom na jednom místě v Novém zákoně a
Tady je to zajímavé, že oba dva ta slova jsou v jednom verši, ve třetím verši 18. kapitoly. Pavel se tomuto řemeslu pravděpodobně vyučil v mládí, jak mývali ve zvyku farizeové, a často je využíval, aby se o sebe postaral na misijních cestách. Někdy ho podporovali, on nevylučoval takový způsob evangelizace s podporou zázemí, ale kde mohl a kde bylo třeba nějak se prosadit, nasadit všechny své síly, aniž by přišla nějaká pomoc, využíval toto řemeslo. Působiště. O tomto manželství čteme, že byli v Římě, v Korintu a v Efezu. Když pomineme to, že Akvila pocházel z Pontu. Tak Řím. Akvila s Priskou žili v Římě v době, kdy císař Klaudius asi v roce 49 nařídil, aby všichni Židé opustili město kvůli neklidu vyvolaného nějakým chrestem. Píše o tom římský historik Suetonius v díle Claudius. Někteří ovšem jsou přesvědčeni, že tady se jedná o neklid kvůli Krista. V mnoha komentářích se o tom dočteme. Někteří zase zpochybňují, zda šlo o Krista nebo o nějakého jiného chresta. A také někteří zpochybňují to, zda šlo o rozmíšky mezi Židy a křesťany. Že to mohla být rozmíška jakasi kvůli něčeho jiného mezi Židy nebo jakýsi jiný problém. Ten text neříká doslovně a mohli bychom se do nekonečna o tom přijít bez jakéhokoliv výsledku. Bez ohledu na tyto okolnosti text připouští, že oba manžele v Korintu potkali Pavla už jako křesťany. To je velice pravděpodobné podle těch časových souvislostí, jaké tam jsou. Tak teď se podíváme na ten Korint. V dobách apoštola Pavla to bylo největší římské město v Řecku. Vlastně hlavní město Řecka bylo takovou konkurencí Aten, Římané kladli důraz na toto město. Bylo tam hodně Římanů v tom městě, nebo snad nejvíc Římanů z těch měst bylo právě v Korintu. Podle odhadu mělo až 700 tisíc obyvatel, čili to bylo obrovské město. No, nevím, kolik má Brno, ale tak nějak blízko. Něco větší ještě než Brno. Obyvatelé Korintu ve starých dobách uctívali Afroditu a pak pod římskou nadvládou Venuši. Ten kult byl vlastně takovým nástupnickým kultem té Afrodity. A někdy se to tak všelijak míchalo. No a ta Venuše, no i Afrodita, to vlastně byly bohyně lásky, tak to bylo doprovázeno kultem chrámových prostitutek a prostitutů. Korint byl široko daleko známý jako město neřestí. Korintiadzestaj znamenalo žít po korintsku a to znamenalo účastnit se hýření a rozmařilosti. Do takového prostředí přišel apoštol Pavel s evangeliem a ti Akvila a Priska, kteří už tam byli, tam působili jako křesťané.
Já jsem tam dal potom takovou přílohu ještě o Korintu, takový podrobnější popis toho prostředí. No je to úžasné, jak evangelium svou mocí měnilo tamto prostředí. A ti křesťané, kteří tam byli, i když byli v strašném pokušení, čteme o tom v první epištole Korinským, s čím se musel vyrovnávat apoštol Pavel, jak je musel napomínat ve druhém dopise, potom už je mírnější, ale v tom prvním dopise je velice tvrdě osekává a to evangelium skutečně to město zásadně změnilo. V Korintu apoštol Pavel pobýval u Akvily a Prisky a pracoval s nimi. Čteme to, co je kurzívou, tam napsáno, tak je to citát z Božího slova, ze skutku apoštolských 18. kapitoly. Zcela se věnoval kázání a dokazoval, že Ježíš je zaslíbený Mesiáš. A to vyvolalo nevolí odpůrců evangelia, že musel opustit synagogu kvůli toho. Ve zvěstování Kristova evangelia dále pokračoval v sousedním domě pohana Tita Justa. To zase byla ještě další rána těm Židům, nejen, že prohlašoval, že Ježíš je Kristus, ten zaslíbený Mesiáš, spasitel, ale on šel k pohanům a je získával pro evangelium. Tak to už bylo velice tvrdé, tvrdý oříšek pro ně. A ze strany apoštola Pavla vidíme, že to nebyl žádný diplomat, prostě jemu šlo o pravdu. Také představený synagogy Krispus i jeho domácí a mnozí Korinťané uvěřili a dali se pokřtít. Čteme v 7. až 8. verši. To byla bouře, co se tam dělo. Ohromný pohyb. A apoštol Pavel v takové situaci on musel být velice stísněn, když se tam bouřili a teď je vyhnali a tam potom čteme o tom, jak toho Krispa byli. V takové situaci apoštol měl vidění a aby pokračoval dál v zvěstování evangelia, povzbuzen viděním učil Božímu slovu 1,5 roku, čteme v 11. verši, ale potom tam dál čteme, že zůstal v Korintu ještě mnoho dní, pak se s bratřími rozloučil. Tak nevíme přesně, jak dlouho tam byl, ale určitě nejméně 1,5 roku. A pak odplul s Priscilou a jejím mužem Akvilou do Sýrie. Snad právě tehdy Akvila a Priska nasazovali pro Pavla své životy, o čem čteme v 16. kapitole epištoly k Římanům ve 3. verši. Z Korintu Pavla doprovázeli až do Efezu manžele Akvila a Priska, kde zůstali, když apoštol Pavel mezi tím pokračoval v cestě do Jeruzaléma. Zůstali v Efezu. Jak to tam vypadalo? Efez byl na pobřeží Středozemního moře. Korint v Řecku na Istrijské šíji. Ještě taková poznámka Kenchreje, o kterých tam čteme, že tam učinil slib nazírsky zřejmě. A kdo? Nevíme, tam to není přesně. Ale většina
exegetů říká, že se to vztahuje na apoštola Pavla. Někteří uvažují na Akvila, ale tam to z toho kontextu nejde tak přesně určit. Takže už máme zase další místo, Efes, ale si představte, Pont, tam naproti Krymu, na jižním pobřeží Černého moře, pak Řím, pak v Řecku Korint a teď už zase Efes. To byl pohyb. Já vím, jak to je problém získat někoho nějaké manželství jako misijní pár, když se chce založit nějakou misijní stanici. Není to jednoduché. Oni byli tak pohybliví, měli své zaměstnání, ale celou pozornost věnovali šíření Božího slova. Efes tedy leží na pobřeží Středozemního moře, byl největším městem provincie Malá Asie, která se rozkládá na území dnešního Turecka, na západní části tohoto poloostrovu. Část starobylého Efezu se překrývá z části města Selčuk, které teď tam je, není to moc velké město, kolem 20 000 obyvatel. V době vrcholné slávy Efes měl největší amfiteátr pro 24 000 diváků. Teď stadiony jsou obrovské haly, ale představte si, oni už měli tenkrát amfiteátr pro 24 000 diváků bez aparatury. A každý slyšel, proto to tam chodili, jinak by do amfiteátru nešli. Měli tam slavnou Celsovou knihovnu a Artemidin chrám, o kterém potom čteme, jak ten kovář všechny vzbouřil, křičeli, že ta Diana Efeska je veliká Artemis. A ten chrám byl zbořen, jo, ale v té době patřil mezi 7 divů světa, toho antického světa. A z něho se zachoval pouze jeden sloup. Všechno padlo. Tak jako po těch Babyloncích nic nezůstalo tam vůbec. V 19. století mysleli, že to je bájné město, že to neexistovalo. Až potom anglický konzul tam cestoval, začal se o to zajímat, o jeden takový pahrbek, začali kopat, vykopali několik vrstev, až se dokopali k té kultuře z období Babylonské říše. Tolik zůstává po lidské slávě. Víte, o tom králi Belšazarovi se dlouho nevěděl, že vůbec existoval. Po Efezu taky tam toho nezůstalo, ale evangelium, které tam zapustilo kořeny, se šířilo dál. V roce 431 se v Efezu konal 3. ekumenický koncil, na kterém bylo završeno nestoriánství, že Kristus byl člověk, to zdůrazňovali a podceňovali tu božskou stránku. To bylo na tom ekumenickém koncilu v Efesu. Akvila a Priska v Efesu přijali vzdělaného a vymluvného Apolla z Alexandrie, který učil o Ježíši s velkým nadšením, a teď citát, důkladně ji mu vyložili boží cestu. A on pak, tak ho vyučili, on pak důkazy z písma překonával Židy, že, citát, Mesiáš je Ježíš a také
Achaji, potom ten Apolos, z boží milosti velmi prospěl těm, kteří uvěřili. Achaji v Řecku. Tak ho učili. No ale vůbec, že ho brali. Akvila z Pontu, ze Zapadakova a Apolos z Alexandrie, tam byla obrovská knihovna, vysoká kultura, na severním pobřeží Afriky, v Egyptě. To bylo jedno z největších center křesťanství vůbec. A takový Apolos přišel, ale nebyl to ještě všechno tak ovládnuté a oni ho uvedli do těch tajemství Božího slova a vyzbrojili ho pro další službu. Víte, no proto Pán Bůh si používá někdy lidi, kde si ze Zapadakova, lidi, kteří nemají takový rozhled jako dnešní vzdělaní lidé, kteří patří mezi celebrity v akademickém světě, ale když Duch Boží používá tyto obyčejné, prosté lidi, tak může zasáhnout i ty, kteří potom nesou velice efektivně evangelium dál. Takže stavitelé stanu si použil k tomu, aby Apolos mohl potom z boží milosti velmi prospět těm, kteří uvěřili v Achaji. V Efezu ještě museli být v době napsání prvního listu Korinským, toho prvního listu, který se nám zachoval, protože víme, že byl z dopisu apoštola Pavla, víme, který se nám zachoval, že předtím napsal jakýsi, který se nám nezachoval. No, takže tam, když psal ten první list, co máme, to tam ještě byli, když spolu s domácí církví apoštol zdraví adresáty Pavlova dopisu, 1. Korinským 16:19. Ten byl napsán kolem Velikonoc, tak čteme v 16. kapitole, 8. verši, patrně na roku 57 v Efezu. Zrovna tak při třetí misijní cestě, jako ten předchozí, který se nezachoval, tež psal při třetí misijní cestě už. Tady máme text ze Skutku svatých apoštolů. Já bych tady přečetl jenom některé verše, které se týkají apoštola, teda Akvily a Priscily. A pak si všimneme charakteristiky, která z toho vyplývá, tohoto manželství. Potom odešel Pavel z Aten a přišel do Korintu. Tam se setkal s jedním Židem, čili oni už tam museli být, který se jmenoval Akvila a pocházel z Pontu. Nedávno přišel se svou manželkou Priscilou z Itálie, protože císař Claudius vydal rozkaz, aby všichni Židé opustili Řím. Pavel se s nimi zblížil. Zůstal u nich a pracoval s nimi, poněvadž měli stejné řemeslo, dělali stany. Teď 18. verš. Pavel zůstal v Korintu ještě mnoho dní, pak se s bratřími rozloučil a odplul s Priscilou a jejím mužem Akvilou do Sýrie, protože učinil slib, dal si v Kenchreji odstříhat vlasy. No tady se dohaduje, kdo učinil ten slib, či to navazuje na tu předchozí větu. 19. verš. Dostali se do Efezu, kde oba manžele už zůstali. A pak pokračujeme dál. 26. verš. Tam předtím je o Apolovi a 26. zase tady máme to manželství. Začal
neohroženě vystupovat v synagóze. Když ho uslyšeli Priscila a Akvila, vzali ho k sobě a ještě důkladně ji mu vyložili boží cestu. Bratři ho také povzbudili v jeho úmyslu vypravit se do Achaje a napsali tamnějším učedníkům doporučující dopis. Když tam Apollo přišel z boží milosti, velmi prospěl těm, kteří uvěřili. A 28. ve veřejných rozhovorech překonával Židy přesvědčivými důkazy s písem, že Mesiáš je Ježíš. Víte, u apoštola Pavla je taková zmínka na dvou místech, že přesvědčoval Židy, ale pohany, že Ježíš je Mesiáš, nebo Mesiáš, že je to ten nazarecký Ježíš. Čili to bylo to základní, s čím šli získávat lidi pro boží království. Že Ježíš je spasitel. Tak jak když Apollo dokazoval s písem, čili ze starého zákona, a to přesvědčivě, že Mesiáš je Ježíš, tak o tom ho musel kdosi poučit. Možná, že už něco věděl dřív, ale Akvila a Priska mu to vyložili ještě zřetelněji. Co si z toho můžeme vzít pro náš obraz, naše představy, jak má vypadat křesťanské manželství? Akvila a Priska představují vzorné křesťanské manželství v boží službě. Chodili spolu. Ona se mu nebouřila, ona musela taky vzdělávat i toho Apola. Čteme to vždycky, že o tom, že to dělali, co dělali společně. Byli uprchlíky z náboženských důvodů. Jako Židé museli utéct z Říma. Pro to Klaudia Židé to bylo určité náboženství, byl tam jakýsi nepokoj, nevíme, co bylo příčinou, ven s nimi, čili byli uprchlíky. Kvůli službě obětovali své pohodlí, putovali a zakládali nebo pomáhali zakládat sbory. Za čtvrté, dobře znali písmo svaté a uměli podat evangelium i vzdělanému a nadanému Apollovi, přičemž Akvila byl ze západné oblasti Pontu, kdežto Apollo z kulturní Alexandrie. Klíčovým bodem jejich vyučování bylo dogma Ježíš je spasitel. Tak učil apoštol Pavel a oni určitě s ním, když jimi poučený Apollo činil taktéž. Takže tam máme ty tři místa. Ta tři místa, skutky 17.3 a apoštolu Pavlovi, pak 18.5. verš a 18.28. Ty první dva místa jsou apoštolu Pavlovi, posledního Apollovi. Že Ježíš je spasitel, Mesiáš je spasitel, pomazaný Kristus. Římanům 16. kapitola 3. verš. A k tomu se vrátíme potom, nejdříve ty stručnější. 1. Korinským 16.19. Pozdravuji vás, církve v Azii. Velice vás v Pánu pozdravuje Akvila za Priska spolu s církví, která se zhromažďuje v jejich domě. Co z toho můžeme vzít? Velmi pamatovali na svůj dřívější sbor. Velice vás v Pánu pozdravuje Akvila a Priska. Pamatovali na svůj sbor a v Pánu. Oni neměli jakési sympatie nebo obchodní kšefty nebo jiné zájmy.
Nebyli tam jako turisté. Oni pozdravovali ten korinský sbor jako sbor v Kristu. V takovém hnusném prostředí, s hýralem, kde se žilo korintiadzestaj, hříšně. A oni tam pozdravují ten sbor v Kristu. Pamatovali na ten sbor, určitě se o něho modlili, pozdravovali ho. Takže my taky posíláme pozdravy těm, já už teď, když nedostane to ode mě pozdrav, tak se nehněvejte, nestačím to, těch sil mi ubývá, ale Boží láska nás spojuje i přesto, ale tady, když to je takhle zvýrazněno, tak určitě o ně stál a pozdravoval je, pamatoval na ně. Měli bychom pamatovat na ty, kterým jsme svědčili, na všechny určitě nestačíme, ale nepřetrhnout to jenom tak a nechat ty lidi jejich osudu. Modlit se za ně i nadále. To znamená, že svým odchodem nepřetrhali vztahy, nehráli si na svém pískovišti, ale budovali církev Ježíše Krista. Další sbor vedli k soudržnosti s jejich dřívějším sborem. To znamená, byli v Efesu, pamatovali na Korint a oba dva sbory byly součástí Boží církve. 2. Timoteovi 4.19. Pozdravuj Prisku a Akvilu a rodinu Oneziforovu. To jsou jediní, které měl Timoteus pozdravovat tam v tom svém prostředí. Prisku, Akvilu a dům rodinu Oneziphora. Podle tradice napsal apoštol Pavel 2. Timoteovi ve vězení v Římě. Jako vězeň pozdravuje manžele Akvilu a Prisku a rodinu Oneziforovu. To je jediný pozdrav v tomto tklivém dopise vězně v těžkých zkouškách. Čili vidíte, jak musel být vzácnými spolupracovníky pro apoštola Pavla. Když byl ve vězení, bylo mu těžko, tak myslí na tyto dva. Prisku, Akvilu a potom Oneziforův dům, Onesforovu rodinu. Vrátíme se zpátky k epištole k Římanům, 16. kapitola, 3. verš, tam toho máme víc, proto si to necháme nakonec. Pozdravujte Prisku a Akvilu, mé spolupracovníky v díle Krista Ježíše, kteří pro mě nasadili život. Jsem jim zavázán vděčností, nejen já sám, ale i všechny církve z pohanských národů. Pozdravujte také zhromáždění v jejich domě. Charakteristika. Byli známi a oblíbeni v Kristově sboru na strategickém místě a za nepříznivých okolností. Až byli Židé, vrátili se do Říma, kde v době psaní tohoto pozdravu vládl už krutý císař Nero. Jejich duchovní zralost a křesťanský charakter potvrzuje apoštol Pavel tím, že je představuje jako své spolupracovníky. Označení ho synergos, v jednotném čísle, synergoi v množném. Spolupracovník také znamená, že byli schopni se sdílet a pracovat s někým, čili nebyli to solo hráči, ale týmoví pracovníci. Oni spolupracovali s apoštolem Pavlem a dalšími. Dále z toho můžeme vyčíst, že dílo Ježíše Krista bylo jejich životní náplní. Neznáme jejich koníčky. Řemeslo jim nepřekáželo plně se věnovat Božímu povolání. Za další byli věrní až na smrt, kteří pro mne nasadili život, píše apoštol Pavel.
překonávali rasové a kulturní bariéry. Původem byli Židé a byl jim zavázán apoštol Pavel, také Žid, ale i pohané. Jak čteme, jsem jim zavázán, to píše apoštol Pavel, čili Žid, vděčnosti nejen já sám, ale i všechny církve z pohanských národů. Čili oni nemohli tak si říct, jako tady u nás, já jsem Polák, já jsem Čech a je rvačka. No teď díky Panu Bohu je to všechno mírnější, ale prostě evangelium je nadnárodnostní, nadčasové, Boží království je otevřeno všem národům. A přestože sami putovali, teda Akvila určitě od Pontu po Řím a pak už s Priskou z Říma byli vyhnáni, byli pohostinní, v jejich domě se zhromažďovala církev. Čili prošli kus světa, nakonec skončili jako vyhnanci, uprchlíci. Vidíte ten kontrast? Uprchlíci, ale byli pohostinní a v jejich domě se zhromažďovala církev. Oni si mohli říct, tak už jsme toho vystáli hodně, tak teď si musíme užít toho rodinného tepla. Teď máme ten náš krb. Dům můj, hrad můj. A oni tam ten dům otevřeli pro evangelium. Tak jsem vyčerpal čas, 45 minut, a to si můžete přečíst doma. A jestli byste měli ještě trošičku trpělivosti, tak by vám přečetl něco z novějších dějin, takový pěkný vzor. Protože tady je požehnání manželských párů, takové zadání bylo, dvojice ve službě, čili máme takové osobnosti v dějinách církve? Rozhodně ano. Mě fascinuje život Johanna Sebastiana Bacha. Když si vezmete, jak dnes špičkoví umělci, celebrity, se vdávají, žení, rozvádějí a stále dookola a ještě se s tím chlubí. Johann Sebastian Bach byl věrný za všech okolností své manželce. Měl těžké živobytí, nebyl uznávaný tenkrát jako teď světový genius a svým životem byl úžasný příklad pro nás. A také ještě před ním Pavel Gerhardt, jeden z největších tvůrců křesťanských písní. A víte, já jsem vděčný za pietistické probuzení, ale někdy to bylo tak, že mezi pietisty tež byli všelijací. Díky Panu Bohu, že tady na Těšínsku bylo takové zdravé učení, ale mezi ortodoxy byli úžasní lidé. To byl Johann Sebastian Bach a byl to také Pavel Gerhardt. A o Pavlu Gerhardtovi vám přečtu. Napsal mezi jinými písně In dir wohnt alle Gottesfurcht, to znamená v tobě přebývá plnost Boží, máš všechno, co si přeji a co chci. V písni Ich weiß píše, vím, že můj vykupitel žije. To mi nikdo nemůže vzít. On žije a co mu je proti němu, musí být nakonec zahanbeno. On skutečně žije, mocný hrdina, jeho rámě, které porazí všechny nepřátele, zvítězilo také nad smrtí a jeho manželka. On byl ortodoxní luterán
A tenkrát kurfiřt pruský Wilhelm nařídil, že se musí teď kalvini a luteráni sjednotit. A jako státní nařízení to bylo pro ně podezřelé, nepodrobil se tomu, byl mu za souhlas, byl přemístován a hodně vytrpěl. Jeho manželka mu byla věrná. Přečtu tam něco. V evangelických kruzích ve světě je známé jméno německého evangelického faráře Pavla Gerharta, který se zapsal do dějin tvorbou evangelických duchovních písní. Život tohoto velikého božího pěvce, který žil 1607 až 1676, byl poznamenaný utrpením. Když měl 11 let, vypukla 30letá válka. Pak v průběhu 2 let ztratil oba rodiče. Hlad, chudoba, nemoci, ztráta úřadu, žál nad ztrátou svých nejbližších byli jeho nejčastějšími průvodci v životě. Našel ovšem v Pánu Bohu neotřesitelnou víru, která se mu stala v těžkém životním boji velkou oporou. Tyto své zkušenosti na životní cestě s Bohem vložil do své písňové tvorby, zanechal 134 vzácných duchovních písní, které jsou přeloženy do mnoha jazyků. Je v nich slyšet pevné přesvědčení, že světlo Boží lásky v našem Spasiteli, Pánu Ježíši, je mocnější než všechna tma tohoto světa. Teprve věčnost ukáže, kolik lidí Gerhardovy písně pozvedli v těžkých zkouškách a potěšili ve smutku. A jeho manželka, oni se brali dost pozdě, Pavel Gerhard měl něco přes 40 let, si dělala záznamy do rodinné Bible. A tam se zachovalo z toho, se zachovaly ty poznámky. V neděli kantáte 19. května 1622 jsem se narodila. A k tomu vždycky biblický veršík dává. Nenarodil se kdo z vody a z ducha, nemůže vejít do království Božího. Co se narodilo z těla, je tělo, co se narodilo z ducha, je duch. A teď modlitba. Pane, přijď ke mně, tvé království. V úterý 21. května 1622 byla jsem svatým křtem mého Pána Ježíše Krista pokřtěna. Citát. Vy všichni jste přece skrze víru syny Božími v Kristu Ježíši, neboť vy všichni, kteří jste byli pokřtěni v Krista, také jste Krista oblékli. Modlitba. Pane, dej, ať se stanu tvým dítětem. 14. prosince 1651. Moje milá oslavená matka byla pohřbena. Po 5letém těžkém utrpení vykoupil ji Pán ze všeho zlého a přenesl ji do svého nebeského království. Citát. Blaze těm, kdo mají čisté srdce, neboť oni uzří Boha. Ach, Pane, uvidím pak znovu moji dobrou matku. Daruj mi a zachovej mi čisté srdce. 11. února 1655. Ctihodný pán Proboš Dver požehnal v domě mého otce svazek mého srdce s mým milým Pavlem Gerhardem. Citát. Žijte v radosti, napravujte své nedostatky, povzbuzujte se, buďte jednomyslní, pokojní a Bůh lásky a pokoje bude s vámi. 1656. Narodil se naše první dítě Marie Elizabeth. Právě v den mých narozenin. Citát, duše má velebí Pána, můj duch jása v Bohu, mém spasiteli, že se sklonil ke své služebnici v jejím ponížení, že se mnou učinil velké věci ten, který je mocný, svaté je jméno, jeho jméno. Ach, Pane, jak může Pán učinit nás, bídné lidi, tak nevýslovně šťastnými. 1657. Můj ctihodný spovědní otec, pan Proboš Dver, to
tenkrát ještě i protestanti měli i ušní zpověď. Až po 30 let v té válce to bylo zrušeno, protože tam to bylo zneužíváno. No a my teď nemáme ušní zpověď, ale jsou pastorační porady. Takže to mělo ten účel. Takže ona píše o něm, že dosáhl svého vytouženého míru. Mí je přitom, jako bych ztratila svého drahého otce. Vždyť on mě jako duchovní otec přivedl skrze evangelium Ježíši Kristu. Miloval mou duši a staral se o ní, dokud v Kristu nenašla svůj vzor. Mějte v paměti ty, kteří vás vedli a kázali vám slovo Boží. Myslete na to, jak dovršili svůj život a nasledujte je ve víře. 1657. Teď tady jsou, jak jim děti umírali. 4 děti zemřeli. Jedno z těch zemřelých se nejdéle dožilo 2 let. Nejkratší život toho nemluvňata bylo 8 měsíců. A to 4. dítě v pořadí přežilo otce i matku, Friedrich, ale po něm se ještě narodilo dítě, které zemřelo. No a tady jsou úžasné texty, jak ona to prožívá, jak ona ví, že ty děti jsou v Božích rukou. Například jak si vážila svého manžela, mého milého pána povolali za diakona do Berlína. Ach, milý otcovský dome, opět tě uvidím z této ciziny znovu do vlasti. Ona byla z Berlína, tak proto tak píše. Ale potom se narodilo 2. dítě, Anna Kateřina. Raduje se z toho, píše, ty jsi, pane, znovu uzdravil naše rány, ach, požehnej naše dítě, když je ti příjemné. Citát, právě tak je vůle vašeho nebeského otce, aby nezahanul jediný z těchto maličkých. No, musím to přeskočit, protože bych vyčerpal hodně času, ale aspoň tady, když v tom všem, co prožívali, jo, tak děti, to bylo po 30 leté válce, byla bída, hlad, mor a tak dále. Oni za velmi těžkých okolností pracovali, až teď byli šikanováni tehdejší vrchnosti vládou. A když byl zbaven úřadu 6. února 1666, ona píše, můj milý pán byl dnes zbaven úřadu. A ještě tato zkouška. Mé síly jsou slabé, ale náš pán dobře ví, kolik ještě mohu unést. Vždyť můj Gerharde, vydrž můj Gerharde, nestyděl se za evangelium Kristovo a vždy si vydával dobré svědectví před mnohými svědky. Já stojím při tobě v bídě, v poušti, v nouzi i smrti. Neboj se těch, co vraždí tělo, ale kteří nemohou zamordovat duši. Gerharde, já vím, že ty se nikdy nechválíš, protože jsi tichý a pokorný v srdci. Ale nyní tě chválím nahlas a věrně, Pán Ježíš Kristus. Zůstaň věrný. Nehled na mne a na naše dítě. Bez Boží vůle nespadne ani jeden vrabec ze střechy. Ne, my nezemřeme hladem. Vydrž, můj Gerharde. Ty jsi přišel k vrchu Sionu a k městu živého Boha nebeskému Jeruzalému a k zástupu mnoha tisíc andělů a ke zboru prvorozených, kteří jsou zapsáni v nebi a k Bohu soudci všech a k duchu dokonalé spravedlnosti a k prostředníku nové smlouvy Ježíši. Bůh ti žehnej, můj Gerharde. Teď cítím, jak jsi velký a jak nepatrný jsem já, tvá služebnice. On zase měl takový vztah k ní. Víte, vrátím se ještě krátce k tomu, k Akvilovi a Prisce. Tam je zajímavé, že střídavě
jmenují jí na prvním místě a pak Apollu, nebo jeho a pak Priscilu. A někteří z toho vyvozují, že jí píšou, uvádějí na prvním místě, zřejmě, že možná mohla být z Říma, jako římská občanka, proto apoštol Pavel ji uvádí na prvním místě. A nebo, že v církvi dosáhla vyššího postavení. A to se dá lehce vyvrátit tím, že apoštol Pavel píše například, že ani Žida, ani Řek, to nebral v úvahu takové věci. A také postavení v církvi, přece Lukáš, který psal i skutky, i evangelium, věděl dobře, že Ježíš Kristus byl proti upřednostňování. A apoštol Pavel píše proti takzvané prozopolempsii, to znamená přednostní přijímání. Lempsia je od slova lambano, přijímat, brát, a prozopo, přednostně, podle tváře, podle postavení. A tak oni byli proti tomu. Tak co mohlo být příčinou toho, že jednou toho jmenujou, po druhé toho, a tak vyváženě, harmonicky. Jejich manželství bylo harmonické. Oni se měli rádi. A toto je také příklad pro nás, aby naše manželství byla plná úcty a vzájemného respektu při nasazení všech sil pro evangelium Kristovo. Děkuji vám.